dalšího Coffee Breaku, magazínu CEO Business World. U kamery máme pana Pavla Nikla z firmy Onlio. Dobrý den. Budeme si povídat o tisku, o řešení dokumentů. Zkuste představit nejdřív stručně vaši firmu, co děláte, kdo jsou vaši klienti. Tak jestli můžu dovolit, o tisku to nebude. Bude to o dokument management systému. Naši klienti jsou firmy z řad korporací i z řad opravdu malých firm, kde máme jednotky uživatelů, ale máme klienty, kteří mají i tisíce uživatelů. Dodáváme jim řešení dokument management systému Educate na platformě Alfresco a cílem tohoto řešení je pokrýt ten základní proces, který firmy mají, a to je práce s dokumenty. Každá firma pracuje s dokumentem. S elektronickými nebo s papírovými? Je to jedno. U nás to je o elektronických dokumentech, ale firmy pracují častokrát i s těmi papírovými, takže my je vedeme k tomu, aby ty papírové dokumenty přenesly do elektronické podoby, ukládali je do našeho dokument management systému a procesy, které s nimi jsou spojené, tak aby řešily elektronicky. Jaké jsou výhody? Výhody? Rychlost, efektivita, jednoduchost. Pro uživatele je to změna v tom, že nepracují s papírovým dokumentem, ale pracují s elektronickým dokumentem, ale ne s mailem, ale s dokumentem, který je uložen v nějakém centrálním úložišti, a firma prostřednictvím tohoto centrálního úložiště vynucuje jednoduché principy práce s těmi dokumenty, typicky schvalovací kolečko například. Řekněte mi, je to i za... Je k tomu i přístup přes mobilní řešení, nebo je to jenom musím sedět v té kanceláři a koukat do počítače a hledat dokumenty? Výhoda dokument management systému je stejná výhoda, jako máte tady mobilní zařízení. Přistupujete prostřednictvím nějakých technologií pro připojení k vašemu centrálnímu serveru a s dokument management systémem je to úplně stejné. Máte mobilní telefon, tablet, stacionární počítač nebo notebook, je to úplně jedno. Jste stále ve své kanceláři a máte přístup ke svým dokumentům. Cílem dokument management systému je, jak jsem už říkal, poskytnout nástroje pro řízení oběhu dokumentů a udělat pořádek v dokumentaci. Co to ale znamená mít pořádek v dokumentaci? To znamená dvě věci, že najdete dokument, když ho potřebujete najít, ne v okamžiku, kdy už jste ho dávno přestal potřebovat, ale v ten okamžik, kdy ho opravdu hledáte, najít ho v řádu sekund. A za druhé, řídit oběh dokumentů. To znamená situaci, kdy potřebujete dokument předat kolegům anebo kolegovi do nějakého schvalovacího kolečka, typicky schválení například smlouvy nebo nabídky, případně přijaté faktury. Prostě tyto jednoduché procesy. Tak jsme schopni pokrýt dokument management systémem a firmy už toto velmi objevují pro sebe. Když jste říkal, musím dokument najít, musím si udělat pořádek ve firmě, znamená to, že musím změnit způsob, jak ta firma funguje, nebo můžu ten váš systém ohnout na to, jak my fungujeme a trošku tam něco přizpůsobit? Částečně ano, dojde k určité změně, protože uživatelé pracují s jiným prostředím, než jsou zvyklí. Dneska pokud firma pracuje s elektronickými dokumenty, ale funguje tak, že dokumenty se skenují nebo se ukládají například v nějakém obecném formátu typu PDF a posílají se mailem, tak je to sice taky práce s elektronickým dokumentem, ale dokument management systém přece jenom více centralizuje práci s dokumenty a centralizuje hlavně ty procesy, které jsou spojené s těmi dokumenty. Protože většina dokumenty neexistují sami o sobě, ale existují za nějakým účelem. A ten účel nemusí být vždycky interní, ale může být i externí. Ale předtím, než posílám například nabídku klientovi, tak potřebuji prohnat nějakým interním schvalovacím kolečkem. Pokud je to VIP nabídka, potřebuji si ji nechat schválit obchodním ředitelem nebo generálním ředitelem, aby mě dal svolení k tomu, abych tu nabídku poslal klientovi. Takže buď můžu za ním jít a jít za ním s tím papírem a nechat si to od něj schválit, anebo spustím takzvané workflow v rámci dokument management systému, kde centralizuju všechny nabídky a obchodní ředitel schvaluje. Žádnou nestratím samozřejmě a hlavně taky vím, jestli už ji mám schválenou nebo ne, když ji dám obchodnímu řediteli na stůl a on je zrovna na služební cestě, no tak se mi nevrátí, ale když se vrátím tady k vaší otázce ohledně mobilního zařízení, prostě pošlu do schvalovacího kolečka svoji nabídku a přestože ve Švédsku na obchodní cestě, tak mi dokáže prostřednictvím mobilního telefonu nabídku schválit. Je to rychlé, efektivní, jednoduché. Ano, a odpověď na vaši otázku je ano, dojde k drobné změně, ale jenom proto, že se změní ten nástroj. Zní to úžasně, ale musím si na to připravit miliony?
No, rozhodně dneska už ne. To, ty doby už jsou pryč. Samozřejmě záleží na tom, jak jste velká firma a jak hluboko chcete tu elektronizaci těch procesů do firmy zapustit, ale pokud se budeme bavit o firmě malé a střední, tak se jedná určitě o projekt, který si nekoupíte za tisíce ani za desetitisíce, ale rozhodně to nebudou miliony korun. Ale vždycky to bude implementační projekt. Není to produkt, který si koupíte v krabici a sami si ho naimplementujete. Předchází tomu implementaci dokument management systému, předchází analýza, která ale není nějak dramatická, bych řekl. Prostě je to detailní popis toho, co ta firma dělá a aplikace toho nástroje na procesy, které v té firmě běží. Takže ideální cesta je pokrýt ty procesy tak, jak dneska fungují v té firmě a potom je začít pomalu optimalizovat. Nezavádět dvě změny. Změnu procesu a změnu nástroje. Zaveďme ten nástroj tak, jak dneska ta firma je zvyklá s tím procesem nakládat a v okamžiku, kdy ten nástroj odhalí nějaké příležitosti ke zlepšení a zjednodušení, tak dochází k postupné optimalizaci toho procesu. Dokument management systém vám zavede pořádek dokumentaci. To je jako hlavní přidaná hodnota. Když se vrátíme ještě k ceně, dneska je samozřejmě moderní poskytovat všechno jako službu. Funguje to taky v cloudovém řešení jako služba? Náš dokument management systém si můžete pořídit i jako službu. Oceňujeme to, nebo respektive klienti to oceňují v okamžiku, kdy slyšeli o dokument management systému, z našich úst slyší, jak je to úžasný nástroj, pochopitelně, ale mají pocit, že za ty statisíce si nakoupí zajíce v pytli a trochu se bojí jako udělat takovouhle pro někoho velkou investici. Tak nabízíme proof of concept v cloudovém řešení, které stojí řádově méně. Klient si na nějakém testovacím provozu 1-3 měsíce ověří, že ten nástroj skutečně funguje a přinese tu změnu, kterou si oni představují. A pokud si udělají takovéhle ověření, tak potom si buď pořídí vlastní řešení, které se jenom zmigruje z toho cloudového prostředí do toho jejich serverového, anebo zůstanou u toho cloudového, pokud je to. A rozšíří ho na celou firmu. Pokrýváme většinu na začátku třeba jenom nějakou jednu, dvě agendy, které jsou nějak ohraničené v té firmě, jsou dobře uchopitelné, mají řešitelský tým prostě ohraničený, takže firmy tohle, pokud si tohle to můžou dovolit udělat, a to si může dovolit dneska udělat každá firma, tak máme potom velmi dobrou reakci. Tak jo, děkuji vám za rozhovor. No, děkuji za pozornost. Zase někdy jindy, na shledanou. Na shledanou.